Hajíme. Milan to je nástroj úspěšně, no. Rozdělovat šatník. Martin radí. Hasičáky máme na zadní cílové čáře. Kolik oběhnutý. Radši jsou mírně ve vedení, mírně. No a těch sankcích teda jako... Lední nebo, no, trošku ztrátal, ale pořád je to jako... Jsou naštvaní, že kytlícky ty ženský vedle sebe. Pojď! Jede, krásně. A pít to pomalu. Rusko Ženskovská dohání náskok. Pít to pomalu. Nevím, že vás tady to studený. No, je fakt, že mu to nejde, no. Bude zachlazené, zachlazený dotaz. To je houbí píč. Dobrý. A do dna. Dobrý, no. A jsme v cíli. Rusko radši v cíli. No, dívej se, jak je Lucka daleko za ní. To je super. A on se chytný, ještě máme prozamontovaný. Není a pojď! No, jedem.